Rip, Ashen, down. Junkrat, Junkrat. Já. Not him, see down. Zada, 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 Zada. Zada, Junk, vole, a Genji, ty pičo! Genji prostě, vole, jako nevím, to nevím. Tohle musíme ještě urvat. My jsme to dali, jo. Tomu kámo nevěříme. Na tohle, jestli se někdo kouká, vole, tak dostal kámo větší rakovinu, než mám já. O co, že dostane, vole, z nějaký kretem play of the game, ale pojď. Sorry. Zase nějaký Maďar dostal play of the game. Jo, to byl ten triple kill, no, jsem viděl. Quadra. Quadra? Quadra. Ty jsi hovado.